Good morning, investors and collectors. Dnes nás čeká velmi zajímavé překvapení, které dorazilo až z daleké Vysočiny a je cítit americkým městem a ne ledejakým. Je cítit přímo tím hlavním americkým městem a pojďme se podívat, co nám až z daleké Vysočiny s příchutí Ameriky a NFL dorazilo. Tak. Je to zaděláno opravdu parádně. Vypadá na nějakou elektrikářskou pásku. Doufám, že nedostanu nějakou ránu od toho. No. To je jak nemožná buď to elektrikáři, nebo na mrtvoli. Nebo možná, když se člověk zalepit tlamu nějakým terarijním zvířatům, bych tak řekl. Výplň v skutku stylová. Tak, pojďme to dát do igelitky, to aby jsme když tak nezapomněli, že je to, co to je? Že je to z Vysočiny. Tak a pojďme se podívat. Vantage. Tak Vantage z příchutí Ameriky. Co to? Tak. OK, tak to je taková ochutnávka všech různých vantačů. A co je tady? Oh, ladies and gentlemen, it is here. Nejlepší quarterback roku 2024 nováčkovské třídy Jayden Daniels. Let's go. Číslo 1. Jayden Daniels. Číslo 2. A pan Jayden Daniels. Číslo 3. To je teda nejnádhernější. Wow. Myslím, není player worn. To nevadí. Ale nejlepší nováček sezóny 2024. Nováčkovské klásy. A určitě bude 100% přehraje Bonixe, 100% přehraje Caleba Williamse a 100% přehraje i Drakea Mayho. Je tady ty 3 parády z vůní Washingtonu dorazily z daleké Vysočiny, stylově zabalené v igelice a moc děkujeme za přiložené vantače. Ty se určitě budou hodit, protože vantače absolutně miluju. Takže jako dárkový balení ještě vantače. No co víc si psát. Takže dámy a pánové, to byla zásilka z Ameriky. Dnes taková jenom malá ochutnávka toho všeho, co je možné. Jak vidíte ve skupině Vito Martini Sports Cards, jak je možné, že mě dorazí i z Vysočiny. To je prostě love brand. To není firma, to je love brand. To je firma na zážitky. Tak všem sběratelům krásný den, krásné ráno, krásné odpoledne. Mějte se parádně a užívejte si sběratelství hlavně tak, ať vás to baví. Čaues!